Strašná analýza, hudba, RPG, strašná kombinace, to jsem věděl, jsem do toho šel. Ale co nadělám, že jo? Lidi jsou divné. Že bychom dělali ještě jednu hru? Tak jo, uděláme ještě jednu hru, překecali jste mě. Tento rok 300 tisíc lidí. To já jsem ani netypoval, Hergot. 300 tisíc je úžasných. Chtěl jsem říct úžasných, ale pak mi došlo, že to vlastně není slovo. Super, ten chlapek je dar z nebe. Tak, pojďme vydavatele, ať si řeknou, co chtějí, to není pičovina. Moda RPG, vy chcete dělat na všechno? Ne, ne, na všechno se dá dělat RPG lidi. Jakékoliv téma akce, to se nám hodí docela. Akce, co by tady dlouho nebylo? Vampíři, Divoký západ tady dlouho nebyl. Je to dobrá kombinace, akorát to je málo. Třebujeme skvělou bojové umění, výborná kombinace, to je ono. Měl to být Jackie Chan nebo Bruce Lee? Jak se jmenovala ta naše minulá ta bojovka? Dáme to na Mbox. Má naše premiéra na Mboxu. Tak má to být jenom střední hra, s tím běžte do prdele, s tím si vys... Třeba velký kontrakt, aha, oni nejsou. Tak si můžeme dělat svoji vlastní hru, jako to. Střední. To zase, na to nepotřebujeme lidi, tak. A papá, co tady dlouho nebylo zas? To je otázka. Virtuální mazlíci tady dlouho nebyli. Simulátor samozřejmě, platforma samozřejmě, PC. Jsem si koupil ten inbox za 350, tak to nepoužiju, tak snad někdy příště. Tak, jaký zvířátko jsme tady dlouho neměli? Respektive nikdy. Sloth Tycoon. A nebo jaká je sranda s lenochody? Zajímavé, co by tam šlo? Jste prostě jenom pozorovali lenochody, nic víc. Takový zhoubit nikdy nikdo nepřišel. Ber ho tam. Říkám, že na ty velký hřeště nejsme ready, možná bychom měli... Asi obsadíme ještě jednu pozici, bych to tady viděl. No příště obsadíme ještě jednu pozici a bude to bože úžasný. No, tohle je prostě ty lidi. Kdybych měl pomalu začít dělat ty lidi a to nějak rozdělovat. Popaj, 4 miliony, lepší než nic. Tím se držíme tak nějak na svým, jsme tady už asi 2 roky a furt jsme na svým. GSK, OK. Bonnie dnes oznámila PPS, novou přenost na konzoli, OK, víme, nebudeme na to dělat hry stejně nikdy v životě. Tady ty čísla budou dobrý. Dobrá. Design světa, to je samozřejmě na prtel. Nevím. Jo, to bude dobrý. Dvoustovka tam bude, ta se tam najde. Jistě. Je to vyrovnaný, co se mi docela líbí. Tak jo. Populární zóna RPG, no to jsem trošku nevymazlil, ale mazlíci. Tak jsem chtěl trošku udělat ten Dan Hergot. Chtějí vydat Engine na Fallout 5, OK, dáme jim to. Získáme těm fanoušky, tak se to prostě dělá u nás. 9 000 fanoušků, no to je prostě 9 000 fanoušků skoro zadarmo. Dva rekordy, tohle se mi líbí, tahle hra, to si myslím bude důstojný. Já tam chybí o poslední jméno, že jo? Konec. No není tak důstojný úplně. Že to neděláme pro žádného publishera, protože nemusíme splňovat kvóty, ale to není zase tak dobrý. Proč to nebude dobrý? Na to jsem zvědav, pověz mi to. Ještě školit chlapy.
to vůbec neprodává, ty vole. A napsat pozici, teď jsem se právě rozhodl. Dialogy nadbytečné, téma dobré, ne, nevím, co se prostě nelíbí. Lenochoď, tak úžasný zvířata. Asi nikdo neviděl dobu ledovou z nich. Tohle je docela, ty vole, technologie jak blázen, to není moc dobrý, to je nevědomý, to je špatný. Tohle je tak, ty vodě, tohle je hustý! Jsou úplně už ty vodě, ty jsou úžasný tyhle lidi úplně. Já dám asi přednost tobě. Je to ženská. Černá, vyhodit, propustit. Konec. Uvítací kurz. Nové téma, pojďme najdeme nové téma. Game Dev, to bude jednoduchý, ta hra se bude jmenovat třeba Game Dev Tycoon. Za to dokonce dostanete achievement, ale já myslím, že už jsem ho dostal, čili vám to neukážu. A jmenuje se ten achievement, myslím Inception. V podstatě hra ve hře, což je docela hustý, jako je docela dobrý vtip, když jsem to viděl poprvé, jak jsem se docela smál. Ještě jednu hru říkáte, tak jo. Počkám, až se tohle paní. Použijeme žádný přídavný ani jiný podstatní jména. Uděláme nějakou akci na Mbox. Zkusíme najít nějaký dobrý téma, který by byl dobrý akční. Vězení to bude hustý. My jsme udělali tuším Prison Cake, jestli si to dobře pamatuju, což byla docela zábavná hra. Byl to spíš nakonec kurz vaření, ale... Za dva měsíce stáhnu Gamelink, no zaplať vám. Tak pojďme. Pokračování můžeme dělat, no jo, uděláme pokračování. To bude jedno chybě, nebudu moc nic vymýšlet muset. Hele, Mercury Man, kdy byl Mercury Man? 13, to je 3 roky zpátky, to už se dá. Mercury Man. Tak náš pes začal venku štěkat, čili pokud ho slyšíte, omlouvám se. Ale hlídá nás přes zloději, čili mu nemůžu nadávat. Mercury. Captain Botswana. A tak kdybyste se mě zeptali, na jakém kontinentu Botswana je, tak vám to asi neřeknu. To jsou takový některý státy, který si říkáte, že můžou být... Tedy si říkáte, že můžou být tak Asie, tak Afrika, tak Jižní Amerika. Botswana je Afrika. Zní to tak, aspoň teda. Moje země by jsem znal, asi jsou hrozný. Jsem si zkoušel na internetu někdy nějaký kurz, respektive nějaký testík znalosti těch států v Americe, v USA, respektive, a bylo to teda příšerný. Tak vidím, že viděl jsem, že tam jeden z těch prvítů chce na dovolenou, čili mu asi rozbiju tlamu. Tobě, chlape, tobě. A to už vydržíte. Zase se synchronizujeme, já to slovo říkat nebudu, je to hrozný slovo. To je moc, to je overkill, to nedělejte. Třebujeme se trošku dotrénovat design asi. PPS. Na to bylo 300, tak 330. Nice. Mám trošku poškozený teda tím, že tyhle šmejdi jsou unavený, ale myslím si, že i tak to bude docela dobré. Já bych, jak jsem říkal hnedka na začátku, že dostaneme nějaký menší bonusek za to, že děláme pokračování na lepším engineu. To je moc, ale dobrý je to. Ještě to dáme jako dema, si trošku získám ten zájem o to. Tohle se povede. Že by to byl konečně ten důstojný konec, o kterém jsem mluvil. Sotva asi. Tak, už nebudeme radši nic vymačkávat, protože to mohlo být moc. Zase dva rekordy, dobré vedení a já jsem dobrý.
Tak potřebuje něco, co nám vydělá. Jsme asi 5 milionů v mínusu oproti tomu, když jsme se stěhovali. Spousta výzkumu koukám. Jsem říkal, že udělám ten nový engine, že jo? Já jsem ještě nedělal nový engine, čili musíme ještě dát do soundtracku. A nové téma. Rytmus. Toho nemusím moc. Si budem povídat. No, konečně důstojné rozloučení. A nebo ne. Ne, jde to. Si dáš šestku, jak ti zabiju ženu. Ale ne. Jenom syna. Zprávu o hře a tím to zakončíme teda. Ale, myslím, že pořád neděláme tolik, kolik bychom mohli a měli. Jo, tohle je dobrý, ale tohle je dobrý, ku podivu. To pokračování, což nám zase prospěje, ale... Jo, ty penízky tam budou, ty penízky tam jsou, dámy a pánové. Ten cash tam je. Takže co se napovíte. Grafika je zřejmě důležitá, platforma výborná, vidíte? Mbox, akce, to je klasika. Nicméně, dámy a pánové, to by bylo pro dnešní den vše. Já vám velice děkuji za pozornost, doufám, že budete naladěni tak, jak jste byli na prvních 5 dílů. Protože si myslím, že nás čekají velké věci, já si myslím, že tohle bude mnohem úspěšnější než první série, aspoň se tak můžu soudit z našeho prozatímního postupu. A budu se samozřejmě těšit na příště. Mějte se! We'll be right back.